Co to sakra je za greny tohlensto? Co to má být? Zdravím všechny, mé jméno Hry, já jsem u dalšího videa. Dneska si zahrajeme kombinaci, snad nejlepší kombinace, kterou tady můžu vůbec mít. Je to kombinace greny a Robloxu. Nevěděl jsem vůbec, co mám natočit, protože to Roblox video, co jste vy už viděli, tak jsem ho ještě nevydal. A žádný další tycoon jsem potom nechtěl točit, aby to nebylo furt to stejný. Tak jsem se prostě podíval na YouTube, co existuje, co frčí. A viděl jsem u Rydera, že hej, frčí greny v Robloxu. Tak to zkusíme, uvidíme, jak to bude hratelný, jestli bude v pohodě. Jestli jo, tak to uvidíte na YouTube, jestli ne, tak to neuvidíte, protože tohle video už točím podruhý, jelikož jsem už jednu hru z greny točil. A byla to taková srajda, že asi 28 minut mýho života úplně ztracený. Jo, takže jdeme na to, vy nezapomeňte zanechat obrovitánský like, no, prostě normální like, jo, nejsem žádný roamy, nemáme tady žádný like na prodloužený víkendy, prostě dejte like, já budu za to strašně moc rád a určitě, pokud jste nový na tomhle kanále a chcete víc videí, jako jsou tyhle ty, což znamená Granny, nebo Roblox, Baldi's Basics, Hello Neighbor, to je jedno, jakoukoliv takovouhle hru, nasolte tam odběr, já za to strašně budu moc rád, protože jak víte, máme sázku s Olim, že dokonce prázdnin dám 300 000 odběratelů, takže budu strašně moc rád, když budete můj kanál sdílet a takovýhle, každopádně už moc dlouho kecám, že jo? Už moc dlouho kecám, no tak máme tady tu Granny, ča, ty mrcho! Tak to bylo rychlý. Jak tady ležím? A počkej, to je konec, nebo... I. To mi neříkej, že je konec hry tohleto. Kámo, tohle... To je všechno pro tohle video, čau. Samozřejmě, že si lidi dělám prdel, žádný konec videa není. Ale takhle chcípnu na začátku. To... Nevím, no. Počkej, house... Vote? Tak já votuju. Tak sám, někdo bude Granny? Nejsem Granny, sakra. Škoda. Nějaký Jumutukel... A? On se odpojil. On... Cože? Tady jsou jiný mapy, kámo. No tak asi berem house, no každopádně. Teď bych možná ještě mohl být Grenina, to by bylo mega dobrý. A někdo... Tak votuj pro to, votuj. Já vůbec nevím třeba... Nic o téhle mapě, nevím, co kde hledat. A je. Předpokládám, že tady v hajzle by něco mohlo být. A ono prd, ono tady nic není, že jo, takže to tak jako... K čemu tady dáváte hajzly, když se do nich nemůžu vychcat ani vysrat a... Nedáte tam ani klíč? Halo? No tak co máme tady to? Dobrý den. Tady nic, okej. A kam mám jít, šerife? Já se půjdu podívat semka. Bohužel nic speciálního tady nevidím. Tu je krumpač. A páčilova, neumím ani mluvit už. Nebo neumím mluvit. Víte, jak to myslím. Aha, já tě nemůžu mlát. Tohle to je pravděpodobně na odpáčení něčeho. Logicky. Problém je třeba v tom, že vůbec nevím čeho. Tady máme Robloxáky, jak se patří. Nazdar kluci, nazdar holky, nazdar děcka. Tak, co se tady šo... Granny, pomoc! Co se tady šoli... Ty vole, drill má. No, tady nikam nemůžu jít, že jo. Kdyby zase tam s ním šolichá furt. Vůbec nevím, kudy a kam jít. Nejradši bych šel tam přímo, ale nemůžu jít naběhnout přímo do cesty, že jo. Musíme prostě... ji nějak oběhnout, nevím sice jak, ale nějak ji prostě musíme oběhnout. Jenže teď, když o tím tak přemýšlím, tak doufám, že ona to taky nebude obcházet, to bych se pěkně naštval. Jo, vypadá to zatím dobře. To můžu takhle schovat? Tak to je nice. Ale ona mě uvidí skrz ty mřížky určitě, takže to je úplně jedno. No hele, budeme tady muset nějak na tajňačku proběhnout. A tamhle je svině. Dobrý, nemá zájem o mě zatím. Dobrý. Co? Já si chci normálně zahrát. Prosím.
Proč si odpojil ten týpek? Já jsem si chtěl normálně zahrát. Koukám, že jsme tady napojený s těma stejnýma týpkama. Jdeme do normálního domu, který umíme. A doufám, že ten... Ne, on... Prosím, buď spojený s tím, že seš Granny. Děkuju. A nevím, proč to najednou vidím v... Co kurva? Co to sakra je za Granny tohlensto? Co to má být? What? Kámo. Tak to je velice děsivá Granny, ale... To se mi nelíbí. To se mi vůbec nelíbí. No každopádně tohle jsem mapu moc dobře znám, takže vím kudy kam. Jo, tady to snad dáme možná. Uvidím, nejsem si úplně jistý. Každopádně co máme tady, něco? Ne, úplný bobek zase. Tak. Tady je dobrý, že nemůžeme zvuknout, takže nás prostě ta Granny může hledat jenom na základě toho, kam ona prostě si myslí, že možná půjdeme, no. Což je dobrý, ale... Jo, takhle se kraučuje, okej. Vypadni! Můžeš jít laskavě, pič. Jakoby já se tady s ním můžu šolichat, jak dlouho chci. Tak to je svině. To je moc chytrá svině. Možná sviňák, nevím, ale jak si myslí, ne, jak si myslí. Hele, já aspoň nabírám takhle čas ostatním hráčům. Takže jako, mě to vůbec nevadí, ale já nevím, jestli mě ta past zabije, nebo jestli mě jenom třeba zneškodní na 10 vteřin, to je ta otázka hlavní, jo. Ne. Do prdele. No tak. Ona mě zaignorovala, cože? No hoď mi tam další pás, klidně mi tam hoď další, mě to je jedno. Já aspoň naberu ostatním lidem čas. A počkej, když tím tam přemýšlím, tak tohle je vlastně zdržování. No, běž si nahoru, běž. Vole, ale už no tak, jako. Hej ho. Dobrý. No to není dobrý, ona ví, že jsem tady, že jo? Takže teď chcípnu každou vteřinu. No ale třeba už mi dala pokoj, kdo ví. No tak, vlez tam. Dobrý. To tady někdo úplně stupidně zabarikádoval. Díky bohu jsme se tam nějak vlezli. Tak, hele, jdeme do playhouse. Tej, věci. OK, tady to je velice zajímavý. Dobrý, já jsem zalezu, kdyby náhodou jako měl někdo nějaký problém, ahoj. Já jsem tady takhle zalezl, já nevíš o mě, Granny, jasný. A proč rázem nemůžu ven? To, je to mega zabugovaný, jo, což jako... Co čekáte od Robloxu, upřímně, co čekáte od Robloxu, že to bude plynulá a krásná hra? Ne, vůbec kámo, vůbec. No já nevím, co je tam, chci se tam podívat, ale nemůžu, nemám jak. No hele, jdeme najít další zbylý věci. Což znamená, že půjdeme najít... Jo, by the way, určitě si nezapomeňte koupit v Robloxu moje mikiny. Máte je... Respektive odkaz na ně. Máte v popisku videjka. Jo, díky. Tak, melon, nice. To je super věc. Dobrý, Granny nikde, Granny nikde, utíkám, běžím. Běžím si proto rovnou, hezky, pěkně. OK, uvidíme, jestli to vůbec dohráme třeba teďka na poprvý. Já doufám, že jo, pokud ne, tak udělám další díl a je to jednoduchý. V tom dalším díle bych si možná chtěl zahrát za tu samotnou Granny. Wow. Což znamená, že teďka můžeme paralyzovat Granny. No to je ovšem slastoidní informace. A... Docela rád bych to šel zkusit, ale nevím, jestli to úplně bude v mých možnostech. Čau. Co tady děláš, šerife?
Dobrý no, hoši, spolupracujeme pěkně. No tak to je mrcha, ale. No tak. No tak. Aspoň v obě dvě clearnu, ale ona mě chytí teďka, čekuj, jak mě chytí. Hele, není tady. Lol. Ty tohle je weapon key, tak co blbneš? Ah, dobrý. Čau. Frajere. Já jdu zabít. Jdu jí zabít, čekuj. Koukej na to, jak jdu zničit. Nazdar! Oh, uhni! Uhni, vole! Uhni! Kde skončil ten týpek? Neříkej mi, že ho za... My to prostě nedohrajeme, že ne? Tohle to už je třeba šestá hra, co takhle dopadla, já vám to ani asi nedám celý do videa. Jo, natáčím už přes půl hodiny a zase je to takový trash, ale tahle verze Granny už je aspoň trochu hratelná. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, nezapomeňte se nechat like, pokud jste nový na tomhle kanále, budu, jak říkám, strašně moc rád za odběr. Pokud vás baví Roblox, baví vás ode mě, nebo máte nějaký návrh, co bych mohl točit z toho, napište mi to do komentářů, já se na to mile rád podívám. Zatím si mějte krásně, uvidíme se u dalšího videjka, nezapomeňte si koupit můj merch, odkaz máte tady. A tady máte odkaz na nový video a tady na nějaký prostě doporučený, jo. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa a zatím čahoj.